Plzeň má za sebou 33 zápasů bez porážky na ligové scéně. Ještě dva zápasy a bude to komplet jeden rok. Tak to už je asi důkaz toho, že prostě je to nejlepší tým českého fotbalového prostředí. Tak loni vyhráli titul, letos zatím tu ligu vedou dominantně, mají velký náskok. Už mají zápas do Brune. Vlastně v podstatě odsoudili derby do pozice, že se jde o druhé místo. takže uvidíme, no. Uvidíme, je to tak, bohužel, ale pro mě jako pro slávistu, ale oni nestrácejí, hrajou účastně, mají to přece složený, myslím, že jim tak klape ta kabina, trenér jako skvělý, takže myslím, že jim to funguje a já se nezvědám, budeme muset všichni jako vyhrávat svůj zápas, očekuje na jejich zabáhání, ale ten náskok, když se mu, že mají prostě, když říkám, to Brno asi daj, takže to je 7 bodů, jo. To je 7 bodů, nedej bože, kdyby jsme nevyhráli derby, je to 9 třeba, jo, hned a to už máš se vzájemným zápasem, to musí 4 zápasy prohrát a to je hodně. Jako. Pro Plzeň ideálně ti 2-0-0 a oni udělají Baník a... No, a máš to 9 bodů a ono už, to už máš potom 4 zápasy musí prohrát a to je hodně. Jako. Jak se ti tohle poslouchá? Ale tak Plzeň je v Champions League a pojďte se, jak daleko má Slavie nebo Sparta do Champions League. Jo. Čím dál, tím dál a Plzeň tam je, ty Champions League. Takže to je obrovský úspěch a užívají si to a těžej z toho v té lize. Prostě tu Champions League berou, jako jdou hrát, jdou si to, jde za odměnu a pak tu ligu prostě jedou a jsou na ní koncentrovaní. A zvládají to a prostě jsou teď nejlepší. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.